Ahoj, já jsem Marty a dneska vám ukážu, jak jsme pokročili s tou rekonstrukcí toho baráku. Za mnou vidíte, že jsme postavili nástavbu. Já vám to ukážu zevnitř, jak to vypadá, co se tam hnulo. Všechno je to pořád ta koupelna, kterou jsem demoloval, zatím jsme se nedostali dál. Za mnou vidíte nádherný bazén. Voda je jak kivy limonáda. Zde jsme nahoře v prvním patře. Tady jsme přidělali koupelnu. Kde tenhle ten prostor jsme přidali. Dneska budeme dávat střechu plywoodové desky. Tady protáhnu, abyste to viděli. Tady jsme zbourali stěnu do hlavní ložnice. A tady jsem takhle přidal ten beam, aby držel celou tu střechu. Tady mám ještě podepřenou tady tu stranu. Tady se udělá stěna. Budou tady dveře do koupelny. Je zvětšený prostor té ložnice. Malinko zvětšená koupelna. Ta stěna, co je za mnou, se zboří. Posune se trošku dopředu. A tahle ta malá místnost, tady to se... Tahle stěna se taky zboří. To bude průchozí tam. Do té místnosti, tahle místnost bude šatna. Ta místnost, kde teďka já stojím, bude laundry, kde bude laundry prádelna. Tady bude průchoz z koupelny, z hlavní koupelny do šatny. To bude tahle ta přístavba, bude celá šatna. Takže tady na tom teďka stále děláme. Měl jsem tam malý short, jak přivezli materiál na tuhletu rekonstrukci. Tak se na něj taky koukněte. Je 7:45, makáči tu ještě nejsou, protože se jim nechce dělat. Jezdí až na 8. Country boys. Takže tak to je. A když pracujete s takovýhlema makáčema, ty začínají v 8, v 8:30, přivezou si koblihy, kafe a pak teprve začnou makat. To my, přistěhovalci, co jsme vybudovali Ameriku, makáme už od 7. Užívejte maličkosti, mějte se jak chcete a nezapomeňte odběr, like, komenty a uvidíme se v dalším videu. Já doufám, že ještě stihnu něco natočit. Čabas!